Ahoj přátelé, vítejte v dalším pokračování hry a příběhu Sons of the Forest, neboli Synové lesa. A dáme se do dalšího pátrání po miliardářovi a jeho rodině, kteří tady se někde ztratili, jsou tady poslední zmínky, že byli na tomhle ostrově. Jak už víme ze zkušenosti, tak je ostrov plný kanibalů a různých domorodců. Kelvine, my ti musíme dát nějaký příkaz. Pojď za mnou. Jo? Je ten Kelvin nějaký poškozený, neumí mluvit, tak mu dáváme vzkazky prostě přes ten poznámkový blok. A tady máme takovou navigaci. A vydáváme se po těch fialových bodech. Tady ten nejbližší bod potřebujeme lopatu, kterou nemáme, tak se vydáme dáme za tím dalším bodem, kde by zase mělo být něco, co je součástí toho příběhu. Kelvin je za náma. On je poznat tady podle toho modrého světýlka. A ještě tam si nás oblíbila taková mutantka Sofie. Ta se občas taky objeví. Jinak si tady klasicky hlídáme jít do pití. Jsou tady jeskyně, kde jsou různý i cenný předměty, ale tam jsem zatím opatrný, než budeme mít víc dovedností a... Ale co pak je tady? Tady je vodopád. A... Víc síly, že jo, prostě. Tady to různě poberem. Všechno, co najdem. Co bude určitě hodit. No, do mapy je to místo nějak označené. Ani moc není. No, tam nějaký maso. Měch nějaký. Poberem to, dokud tady nejsou nějaký ty domorodci. Všechno, co se může hodit. To je celta. Těch máme dost. Tak je tohle. Kameny máme taky. Tady jsou nějaký kostry na kůlech. No, tady jsou drobný, nějaký peníze z nich vypadaly, jo. Tak máme tady lepka. Kamínky nepotřebuju. Lepka se může hodit. Kamen. Zase jsme to pozbírali všechno, počítám. Jdeme dál. Mohli bychom přespat, ale udělat si nějaký... Tady na spaní. A tam je ta Sofie. No, my jsme kámoši. Sofie. Jde tváři je k dispozici několik nových výrobních receptů. No, takhle s ní komunikujem. Jo. Dobře, zavřem. No, musíme se s ní kamarádi, ona bude taky pomáhat. Uděláme si na spaní místo, jo. Rozložíme si celku. Někde ji tady hodíme.
už je taky blbě vidět, jo. Podložíme to klackem. Že jo. A už se můžeme vyspat. Teď je otázka, jestli během noci nás někdo, že jo, tady nepřekvapí, co se stalo. Dosvítíme si. Jdeme někam jinam. Tuhle celtu zrušíme, vezmeme si a někam pryč. Při tom potoku. Tady byl nějaký kanibal. Poblíž. No je, už je tady. Jsem ho pouknul. Jdem při tom potoku někam pryč. Svítíme si baterkou. Postavíme si to někde jinde. V nějakém bezpečnějším místě. Máme navigaci. Dostáme světlo. Ale blbě je vidět, no. Jsou nějaký skály. Můžeme tady to zkusit, no. Si přespíme, jestli se nám to podaří. Tak, podložíme. Máme takový áčko. No a zkusíme přespat. Třeba jsme schovaný za tou skálou, jo. No nějak se mu nechce. Jak se nám nechce spát. Nebo to uložit. Tady je ten Kevin. A to je to spaní. Tady. Zkusíme. Jestli se nám to tentokrát podaří. Zase ne. Kde je ten, ta potvora, co nás tady straší? Tamhle je. Jsem ho bouknul, ale... No, jaký hák. Jo. Tak si radši tu celou tu vzala, zase někam utek, jo. Jo, mě bouch. Tak celt máme víc, můžem zkusit prostě utíct. O tu celtu nejde. Běžíme, běžíme. Po potoce. Aby tady nebyl nějaký sráz velký. Na navigaci, jak jsme na tom. Tady tím směrem. Blbě vidět. Prostě za náma furt teda poběží, tak bych se sám divil. Jo. Takhle daleko. No a nevíme, jo. Nebo Chomurka Collected. Nebo Chomurku určitě nechcem, to tak někde vyhodíme. Nebo zalíst někde do jeskyně, no. Co tady? Kde to jsme? Tady teče ten potok. Zkusím tady rozložit celku. Ta celta je nejrychlejší. Dáme tady. Máme klacek, aby jsme z toho udělali áčko. C.
salt máme dost, tak to nevadí, že jsme o jednu přišli, jo. Zkusíme spát. Už tam je zase. Vezmetek. Sebrali jsme celtu, jdeme zase jinam. To je na nás docela silnej, mně přijde. Když je nějaká, tady je nějaká jeskyně, ale tak jo. Poblíž. Ještě bouřka do toho, že jo. Kdyby toho nebylo málo. Kde je ta jeskyně? Tamhle. No ale ono možná bude už brzo ráno zase, jo. Já už vidím, se možná svítá. Jestli nás pronásleduje pořád. A Kelvin, kde je? Kelvina tady vidím na mapě. Kelvin je tady, to je paráda. Se drží. No a tady se blížíme k tomu oceánu. My jsme to asi zvládli. A tamhle vychází slunce. Jídlo, pití. Najíme se. Já myslím, že už nepotřebujeme světlo. Najíme se. Takže tady máme jídlo. Napijem se. Kelvine, zvládli jsme to, no, ale moc jsem nevěděl. Tý tmě. Dobrý. No dobrý. Takže jsme se dostali zase dál po tom ostrově. Můžeme se tady postavit nějaké dřevěný přístřešek, těch můžeme mít po tom ostrově víc. Ukryme se. Jde nějaká jeskyně blízko. Tamhle je zase ten fialový bod. Koukneme. To je skyni. Si tam něco najdem. To blbý je, že já nemám šípy, no. Že to je skyň někde tamhle. To už je moře. Máme v moři. Chvíli jsme se určitě vyspali, jo. Ten Kelvin plavat neumí. No, hledáme tady nějakého miliardáře a rodinu. Jeho. Jsme blízko. Co ta Sophie? Počasí pořádně nepřívětivý. Musíme být opatrní, protože nebezpečí tady hrozí na každém kroku. Jdeme do té mapy. A jeskyně přímo tady. Tamhle. Mohli bychom si tady udělat přístřešek. Posekat nějaký ten strom a udělat si tady
u té jeskyně nějaký ubytování. Z těch klád. Ty kalviny, aby se mohli poslat, ať sbírá něco. Takže získej, postav, oheň, přístřešek. No, zkusíme. Co to zvládne. Jo, on staví ale celtu. No a proč ne? Dobrý, no. Kovul si nevzal tu moji, nebo on měl nějakou svoji? No, má nějakou svoji, jo. Zkus oheň ještě. Zůstaň, vykácej 5 metrů. No, to by mohlo být na ten bytelnější přístřešek totiž. Takhle se nekácí. Počkej. Nízké klády. A zde polož. Jo? Já se zatím podívej do té jeskyně. Tady to můžeme uložit. Dobrý. Zatím tam bude kosit ty stromy. A s tou udělám pak lepší přístřeše. Jdem tady ty jeskyně. Si tady něco najdem. Hlavně si rozsvítíme. A uvidíme, co se tady nachází. Jsou nějaký mrtví vojáci nebo agenti. Náboje jsem sebral. A to je světlo asi. Co je tady? Světlice. Hele. Zábavní kryt, tady nějaký noťas. Zase náboje. Nějaká bomba tlaková, dobrý na potápění. Lepka, berem. Co je tohle? Vystřižek z novin. Přiblížit. The Sunset Times. Východ slunce. Čas východu slunce, název těch novin. Když se něco dělo na tomhle ostrově, na té lokaci. OK. Dobře. Jdeme dál. Dobrý, jak je ta jeskyně veliká ten. Ten tam kátí Kelvin, aby tam nepokácel. Půlku lesa. To jsou lepky. Jdeme dál. Připravím si sekeru. Tady slyším nějaký kroky. Jo, to je pták. A ten by se hodil na peří, protože potřebuju na šípy. Jsem zasnul, rozsvítíme.
Musíme se skrčit. Láska, kudy máme jít? Rád, že je tady. To krápníky. Jo, máme sekeru, takže aspoň... Možná dochází baterka, jo, to je... Nevím, jestli máme víc baterií. Broky, munice, žárovka, průvodce. Dál. Nějaký kruh. No tady asi nějaký mrtvý agent nebo voják. Nějaký pádlo. Další mrtvola. Svítí to tady. Mě sbírat všechno, co se hodí. Ajaj, tady mě na mě něco zaútočilo. No. Kde to jsme teď? Kde to jsme? Něco tam na mě zezadu zaútočilo. No teď někde visím asi. Na provazu. Jo, sebral jsem baťoch. Se koupneme rychle. Musíme rychle asi pryč, jo. Tady to nebude žádná legrace. Nás se něco tam chytlo. Kde to jsme? Jde o to, jestli se zase vracíme. Odsaď. Jo, vracíme se pryč. No, tak radši jdem pryč, protože... To bylo docela nehostinný. Dobře. Něco nás tam chytlo, ale my jsme se z toho dostali, což je důležité. Nějaká ryba. Dáme si jídlo. Nějaký. Co pak máme tady? Nějaká bylina. Sníme rybu. Super. Peněz máme dost, mě štve, že nemáme. Je to slaná voda, já nevím, jestli můžeme pít. Asi ne. Teď se umeju. A Kelvin tam. Vírá ty klády. Už je tady dává. Dobrý, Kelvine, to mi stačí. Dobrý. Tak, stoj. Stoj. Vykácej, dej si pauzu. Postav, co může postavit? Tak si dej pauzu. Jo. Dobrý. Si to uložíme tady. V tom přístřešku. Spát teď nemůžem. Ale kamen nechci. Kurně, kde to je? Se kamen taky nechci. Tady někde to musí jít uložit. Výklacek.
ho tam musíme dát ještě pod to. Aha. Už by to mělo jít. Nebo ještě jeden. To zahodím. To je záhada. Tak já mu řeknu, ať ho zruší ten přístřešek. Blízkej postav. Si pouze vykácej. Nepotřebujeme. Vezmi předmět. Postav. Bourat přístřešek. Jo? Tamhle vidím na kraji nějaký postavy mi přijde. No jako zbůra a my berem klády. On to po třech asi poberem, jo? Zahodíme. Ustavíme tady přístřešek z těch klád. To je tenhle lovecký přístřešek. Natočíme to pěkně takhle. Jo, teď už to tam jenom nanosit. Dobrý. Ne. Po dvou. Nějaký klacky vepředu jenom. Kameny. Dobrý, máme to. To tady můžeme uložit. To už je bytelnější stavba, dáme novou pozici. Uloženo. Se pozbíráme nějaký kameny, protože to jsme teď použili. Klacek, ten tady visí. Můžeme ho zkosit. No pak někde v prostředku té mapy uděláme prostě základnu. Nějakou větší. My jsme úplně na kraji. No, tam a někde. Prostředku, no. Jak jsou ty skály a tak. Ty seš. Já tě radši nechám, ať chodíš za mnou, aby ses nestratil. Jo. Chápeš? Tak. Teď to tady prozkoumáme. Vyráme. Kameny, ty jsme už použili totiž na tu stavbu. Takže kdyby náhodou byly zase potřeba. Co pak to tady máme? Dělo by to nějaký stopy po těch po té rodině těch miliardářů. No hlavně já potřebuji přesně. Jo. Tady si pozbíráme nějaký ty pírka a ty šípy. Z těch racků. Vyvisej nějaký lidi. No. Zase nějaký jako vojáci nebo ty ryby. No, jsou tady nabodaný na kůli. Já potřebuju ty ptáky. Je to kanibal nebo člověk? No čo? Člověk. No to je pěkný teda.
sakra, no. Sem ty ptáky teda chytat. No už jsou peří. Už tady lítají ty peří, ale... No, teď je musím ještě hezky vyzbírat. Ještě vykucháme, z toho bude maso. Hele, tady je Kelvin, ale tamhle vidím nějakou postavu vepředu. Berem pírka. Vykucháme. Je to přece jenom přežití, tak potřebujeme jídlo, pití. A co je tam? Je mutant. Hlavně co nejvíc toho peří musíme získat. To je základ. Kamenu máme dost? Jo, kamenu je dost. Co je tohle? Přem dostali si sednout ty rackové. A uděláme útok. Dobrý. A sbíráme peří. Ale těch je tady lítá pěkně ve vzduchu. Super. Když budeme mít šípy, tak to bude zase jiný level. No. Takhle ho. Takže takhle to musíme nejdřív obouchat. No, už nedá žádný peří, takže bude maso. Kdy? Ale vepřu mě znervozuje nějaká ta postava. Tak, maso. Když jsme dojít k potoku, se taky teda napít vody. Mořskou vodu nepijete. Nepijeme, to je očividný. Jo, to nepijeme. Uložíme si tu hru, dokud jsme takhle sbírali ty peří. Můžeme zkusit tamhle toho mutanta. No, když nás nechá být, tak ho můžeme taky nechat být. Tak uložíme. Hra byla uložena. Já se podívám tu navigaci, kde je potok nějaký poblíž. No, asi bude nejbližší tady. Ale tam vzadu v té jeskyni ještě jsme to neprošli úplně. Se podívám, co jsme všechno pozbírali. Máme toho celkem dost, jo. Hlavně máme i tu munici tady, až bude pistol, tak se to bude hodit. Tady máme ty jídla. Jídlo nepotřebujeme, potřebujeme pít. Tady jsou nějaký dokonce hodinky. Celty, tady máme slaňovací provaz. Se dojdeme napít, já myslím, že ten potok byl tamhle nejblíž. Ta voda. Že jo, Kelvine, tady někde? Tímhle směrem. Jde zkusit vyskákat tu skálu. Tady někdy měl být potok. Brzo. Jo? Co pak bylo tady dole? Kamen. Klacek.
Verka. No, ty domorodci zatím jsou ještě celkem těžká záležitost. A tady už jsme vloženi u toho potoku. Jsou mochomorky, to nechceš. Nepotřebujeme se ještě otrávit. SFKru napijeme. Tučku. A je to. Ještě víc. Ryby. Jídla máme dost. Kelvin umí chytat taky ty ryby. Máme ten přístřešek. Můžeme zase pak zkusit dát do ty jeskyně, ale já myslím, že já potřebuji víc té síly prostě. Jo. Uděláme si hlavně teda ty šípy. Co potřebujeme? Kamenný šíp. No to potřebujeme nějaký dvě ty pírka a čtyři kamínky. Kamenný šíp. Dva klacky. Teď nějaký ty kamínky. Dobrý. A máme nějakou sadu šípů. Uděláme to úplně doplná. A kde je máme? Ty šípy. Podívám teda, jestli už... Takhle. Je, už tam máme šíp, jo. Seberem ho, jo. Dobrý. Jdem dělat dál. Oh, to jsem nechtěl, já to chci dát do té konstrukce. Takže dva klacky, dvě pírka, myslím, kamínky. Zkombinujem. Jdeme dál. Jak je potřeba hodně a myslet jenom těch kamínků je taky dost. Dobrý. Šípy jsou základ. No. Super. Máme tady to. Světlice. My jsme udělali molotov, jenže my nemáme látku. Jídlo, najíme se ryby. To můžeme syrovou, nevím, jestli máme to maso z těch ptáků, z těch racků, bude zrovna jako k jídlu syrový. Dobré. Super. No co bych ještě jinýho? Kej si vyrobit. Ale my tady máme už kej, jo. To je podle mě on. No my budem... Hele, plné. Se podívám. Ještě znova teda, jestli už máme maximum šípů. To je možný. Plné. Že OK. Takže to máme všechno. Jsem chtěl. Takže teď už veselé můžeme. S lukem a šípem. Dobrý. Jdeme k tomu přístřešku, co tam máme.
No a časem si někde prostřed mapy postavíme základnu. Kouknu ještě teda na to, jestli máme nějaký stopy. V té rodině. Ryskyřice tady. Nějaký GPS lokalizátor. Tady je prak. Průvodce. Máme i léky, to se samozřejmě všechno hodí. Co by se hodilo i nějaká nádoba na vodu, že jo? Tady máme léky. Terč. Tak je tady. Dobrý. Myslím, že vybavení ho máme dost. Měli jsme zkusit toho mutanta. Třeba posílíme, když ho zabijem. Je někde vidět čas taky? 14:58 Osmý den. Že kolem 3. hodiny odpoledne. Přepíšem pozici. Je otázka, jak bude silnej. Jestli se do něj pustíme. Mám samozřejmě už ten luk, jo, ale můžu zkusit střelit. Trefil jsem. Bude podle mě dost těžký. Jo. Tak si na něj nevystřílil taky šípy. To je pořádný mutant. Nebyl nic lehkýho. No. Já se na ně vykašlem, tyjo. Kde tady opravdu nás můžou zabít, no. Lehko. No. Nebude vůbec lehkej. No, ten bude... Vydrží hodně. A už mě trefil. Že by se mi to povedlo. Pozbíráme šípy. Hlavně. To škoda o ně přijít. Ještě tady vidím nějaký šíp. No. Seber. Každý šíp je dobrý. No, tak dobrý. Kucháme. Ten byl těžký teda. Jestli má zbroj collected. No tak hlavně si můžeme tu zbroj hned využít. To je ono, protože oni když nás zaútočili, jsme byli poměrně snadnou kořistí. Protože nám stačí, až nás dvakrát dobře trefili. Jestli vás zbroj. Jsem si to oblek, jo. Co je tohle? Taktická vesta. A možná oblečeno. Já už to mám tady takhle na ruce, tu zbroj děsivou. Celty. Maťoch. Jedno pití máme. Musíme zase šípy, protože jsme něco vystřelili, jestli? Jestli teda... Se už můžem doplnit? Můžem. Dobrý. Nějakou... Postupně se takhle i zbrojíme. Zkusíme ještě šípy. Jsme asi plný. Hmm.
jdeme. Uložíme si určitě hru, protože jsme se vybavili a porazili jsme silnýho mutanta. Nová pozice. No, vypadá to, že už taky začíná být tma, koukám, kolik je hodin. 4:45. Kam bychom se vydali? No, máme tady tu jeskyň. Tady je nějaký zase bod. Jdeme tady tím směrem. Za tím fialovým místem. Vydáme klacky. Tyhle kamínky taky, protože se všechno hodí. Víme, že u vody, u toho moře jsou ty rackové, což to je velice lehký na ty vírka. Přesom se začíná stmívat. Co pak je tady? Vypadá to, že nic. Do mapy. A tady se blížíme k tomu bodu. No, blížíme, ještě to je pěkně daleko. Můžeme to střihnout přes ten les. Ale on je poměrně hustý, teda co tady vidím. Kamínky berem, to je dobrý na ty. To jsme docela vyčerpali. Na ty šípy. Na malý kamínky. Kde je Kelvin? Záhada. Snad za mnou běží. Káčko tamhle vidím na mapě. Kde seš, Kelvine? Pojď! No, musíme se ohlídat. Dáme ještě jde za mnou, pro jistotu. Jo. Rozuměno. Jdem tady za tím fialovým. To je zhruba takhle, tímhle směrem. Fialovým běží. No ty jeskyně, vždycky třeba projdeme nějakou tu část a budeme silnější nebo mít lepší zbraň, tak i projdeme pak zase celou, jo, ten ostrov nebude zase tak velký a to, aby jsme se tady mohli různě vracet. Pojď. Hledáme stopy. Pak je tady. Je zrovna látka mi to přijde. Jo, určitě. Tu berem. Koukneme se. Ta látka by byla dobrá na ty molotovy. Tady je. Látka. Molotov a je to. No, máme molotov. To je samozřejmě zabíjí skupiny. No ale to molotov si tady v klidu někde nechám. Tady je. Jo, potom. Případně, když bude potřebovat. Zatím nepotřebujeme. Se blíží noc zase. Kolik je? 5:30.
se blížíme k tomu bodu. Zase asi někde na pláži si to tady postavíme. Se tady hnát zase do těch... do toho lesa. Co? Možná to bude lepší tady někde na té pláži zase. Se fakt stmívá. A už se tam blížíme. Tak. Toto slunce je na odvrácený straně toho ostrova. Kelvin, pojď. Tak postavíme si nějaký ten přístřešek, že už se ta noc opravdu blíží. Nějaký pěkný páži. A ty přístřešky tady budeme mít různě postupně po tom ostrově. Ale tady můžeme, jo. Koukneme, kolik je. 6 hodin. Můžeme... už opravdu ne. Takže budeme asi celtu. Máme co, jak my stojíme. Je úplná tma. Takhle jí dáme. Rozsvítíme si zapalovač. Jo, máme tady takhle tu celtu. No a zkusíme se vyspat. Dobrý je druhý den, to se povedlo. A tamhle je ta Sophie taky. Naše kámoška. Uložíme to. Nová pozice. Uložit. Zase skámošíme. Se Sofinkou. Neboj se nás. No. A myslím, že už jsme kámoši. Tady zase má, ona má nějaký svoje menu. Já se můžu dávat různé věci, podle mě. GPS lokalizátor. Nemá nějaký pušky. Já už jsem jí ho dal. Dobrý. Už budeme o ní vědět. OK. Že už je v týmu. Vítej. Máme kámošku, Kelvine. A postavíme se tady pořádný přístřešek. Než jenom tohleto. Mám celtu. Kelvinovi dáme. Ať tam získá nějaký ty klády. A tady je polož. Jo? Já jdu s tebou stavět. Tady to vypadá na nějaký bezpečný místo. Takže my si tady dáme ten lovecký přístřešek. Takhle. Tak já tam dám to, co mám. A my musíme začít kládama. Nebo nám je už tady bude postupně dávat. To tady jedna sjela, jo, to je kláda. Dobrý, už je tam budem dávat. Máme hlad, tak se najíme ryby. Máme žízeň, to bude horší, kde je potůček. Ale my můžeme být nějaký nápoj s sebou. Ale co tady je? No, Kelvine, klády. Kam nám to dáváš? Tady, dobře, no. OK,
za tohle. Nevím, kde je nějaký ten potok, no. Tak, nějaký jezírko, potok je tamhle. A tady je nějaký nejbližší. Co, postavíme nejdřív ten přístřešek. Tady. Máme sofinka. Doplníme klacky, kameny. A je to. Dobrý. Kelvine, už nemusíš. A co ty, Sofie, umíš? Ale ty jsi nám něco sebrala. Jo, bylinky, jo? Tak díky. Díky, díky. A kde je ten náš borec druhej? Musím zastavit. Už tady vykátí celý les. No, Kelvin je dobrý. Potřebujeme hlavně, tady jsou nějaký borůvky. Jo, ale ty nám dávají taky pití. Kelvin, já tě musím zastavit. Stoj. Stoj. No. Víceméně, co chcem po tobě. Pojď za mnou. Jo, to nám... Měli jsme se taky umyt, jsem nějak od krve. Ono nám sbírá nějak, dává nějaký bylinky. Což je taky super. Hej, Sofie. Já se umeju. A dojde pro nějakou vodu. Mám žízeň a hlad. Tak, kdyby jsme se měli umýt. Je ruce krvavý. Najíme se. Co tady máme, takže musíme ty borůvky. Musíme borůvky, ty by nám mohly dodat větší. Já si vemu i lék. To nám pomůže ohledně zdraví. Tady máme tyčenku nějakou. Sníme. A to sníme syrový. Z těch ptáků. Zase borůvky. Jo, tady je mochomůrka. Tu nechci, to chci vyhodit. Co je tohle? To nám dala ona zimoléz. Aha. Bobule nějaký. Má žízeň, takže jdeme hledat. Jdeme hledat potok. Jdeme do mapy. Uložíme si to, jo. Zase základ. Jdeme hledat potůček. Tady to vypadá nahoru. Že bude nějaký jezírko. Že jo, Sofie? Tam zase sbíráme klacky a všechno. My jsme to teď použili, kameny. Máme dostatek. Šípu. Tady by měl být nějaký jezero, je to tak. Že se tady v klidu napijeme. Uhlasíme žízeň. To je ideální, prostě když je blízko přístřešku, pitná voda. Máme i teda zbroj z tamtoho mutanta. Taky napijou všichni. Když se vám video líbilo, dejte like, nezapomeňte dát odběr kanálu, napište jakýkoliv komentář, co vás na hře a příběhu zaujalo, jestli už hru máte, nebo jste ji hráli, napište jakýkoliv dotazy, tipy, které vás napadnou. Já díky za podporu mojí tvorby a
Budu se těšit zase v dalším pokračování Sons of the Forest. Mějte se báječně a opatrujte se.